kde končí nic? A vlastně, kde začíná všechno? Podle moderní fyziky je vesmír plný prázdnoty. A přesto, když se podíváte na internet, máte pocit, že už v něm bylo vytvořeno naprosto všechno. Každé video, každá myšlenka, každý herní moment. Všechno už existuje. Nebo ne? Ahoj, já jsem Alík a tohle je můj kanál. Ale co je to vlastně ten kanál? Slovo kanál původně označuje umělé koryto provodu. Místo, kudy protéká proud. Na YouTube je tím proudem digitální obsah, jenže většina tvůrců vás uzavře do jediné trubky. Dělají jenom hry, nebo jenom vlogy, nebo jenom reakce. Já ne. Já chci celý oceán. Tak ty se málem Takže čus lidí rozhodnou u dnešního videa. Jonathan, běž se umýt teď hned. Když se podíváte na můj kanál, možná si řeknete: Alíku, tohle přesně nedává smysl, proč v jednom videu bojuješ o život v survival hrách, v dalším rozebíráš šílené teorie a v tom třetím prostě jenom děláš totální chaos s kamarády. Odpověď je jednoduchá, protože lidská mysl netouží po stereotypu. Náš mozek je evolučně nastavený tak, aby hledal novost. Neofilia. To je vědecký termín pro lásku k novým věcem. A tento kanál je v podstatě digitální laboratoř na neofilii. Je to místo, kde neexistují hranice mezi žánry. Můžete sem přijít pro odpočinek u gamingu, ale odejdete s pocitem, že jste zažili něco víc. Každý druh obsahu, který vás napadne, má na tomto digitálním země své místo. Není to chaos, je to komplexnost. Všechna ta videa mají totiž jednu společnou věc. Mají stejný podpis. Můj přístup, můj energii a komunitu, kterou tady společně stavíme. Tohle není jenom kanál o videích, je to kanál o tom, jak se bavit vším, co digitální svět nabízí. Takže pokud hledáte jedno konkrétní téma, asi jste tu špatně, ale pokud hledáte místo, kde je možné naprosto cokoliv, jste na správné adrese. Vítejte na kanále Alík. A jako vždycky, díky za sledování.